Tohle je flaška, ne? Hru Flaška. Skvělá hra pro silný povahy. A je. Jsi silná povaha, Mirečku. Neříkej mi Mirečku. Párkrát jsem to hrál. Musí to hrát správní lidi. Mělo by nás být víc. Skočte někdo pro zbytek. Já pro ně skočím, ale počkejte na mě, nechci o to přijít. Co se tady kymá, cíš ty trávo? Je, tráva, to je fakt tráva. Flaška se dá do prostředku kruhu lidí. Tak. Potom ji někdo roztočí. Takhle. No a na koho ukáže, tak ten dá fant. Co je to fant? Ty vole, on to nechápe. A já to chápu, je to jasný. Jenom mi řekni, co je to fant. O co jde? O slíkání jim jde. Kdo se má slíkat? Já teda ne. Si najte tichou poštu. No, děcka, pojďte. Padám. Klíďo, prďo se slík. Náhodou, tady cigoš je frér. Ty mu nadáváš do cikánů? No nadávám, mu jen tak říkám. Jasně, je barevnej, tak mu bílí říkají cikáne. Jste trapáci, mu říkejte nějak neurážlivě, třeba přezdívkou. Třeba smraďoch. No, třeba, furt lepší než cigoši. Tak hrajeme dál. Já nejsem smraďoch. Je, pivo, kozla dolů. To neplá, musí to být hadry. Já nejsem smraťoch. Musí to být hadry. Ne. Ty chceš pomoct, že jo? Ne. Se šacuješ vysoko. Myslík živýho bizona z kůže. Jste normální fašistě, já zabiju každýho, kdo se mě jenom dotkne. Já se tebe klidně slíknu, ale řekni, že nejsem smraťoch. Nejseš smraťoch. Já jsem ještě nežral. Já jsem taky nežral. Hele, proč se slíká? Je mu vedro, krchové. Ty jsi to narafičil. To nejde narafiči. Dej fan třeba botu. Hele, nejsi smraďoch. Řeči se nevedou. Hele, nechceš smraďo. Už toho nechte, děcka. On je fakt schopnej všeho. Nechceš smraďo. Ale! Vidím vás všechny. Co je toto za orgie? Cigarety. Proč je nahej? Bylo mu vedro. Tak vedro. Au! Koukej to parát. Počkej, Saďoure, neblbí. A jdou radši spát, ne? Dobrou noc. Dobrou. Jděte radši spát. Fakt, děcka. Dobrou noc, soudruhu. Já jsem Ondra. Já vím. Tak dobrou. Lucie. Tak dobrou, Lucie. Martina. Ondra. Kdo má mít hlídku? Já a tráva. Tak aby bylo jasno. Budu sem od teďka chodit častěji, vždycky nepozorovaně. A jestli uvidím sebe menší nepravost, tak... Tak co? Tak co se stane? No tak, to uvidíš.